Nový rok toho ve svém prvním měsíci možná nenabídne tolik, ale to ještě neznamená, že se budeme nudit. Které hry tedy vychází v lednu? Jdeme na to. War Hospital se odehrává v období první světové války. Konkrétně se ocitnete v kůži zdravotníka, který má na starost řídit válečnou nemocnici ve Francii. Asi si dokážete představit, že procházka růžovou zahradou to rozhodně nebude. Trápí vás totiž nedostatek všelijakých zdrojů i nedostatečný počet pracovníků. Co obětujete a koho naopak zachráníte? Všechno se odehrává z pohledu zhora, takže se připravte na typický tycoon simulátor. V lednu vychází i nový Prince of Persia, tentokrát s podtitulem The Lost Crown. Hrajete za jednoho z nesmrtelných Sargona a vaším úkolem je zachránit prince z Persie. Jde o platformovku, ve které musíte překonávat nebezpečné cesty plné nástrah, porážet hromady nepřátel, ale i vykylit nevyzpytatelné bose. K dispozici bude také práce s časem, která vám přijde vhod v dalším postupu hrou. K ruce budete mít meče, luk i další ability, včetně ultimátek, takže se nemusíte bát, že byste neměli nad nepřáteli převahu. Toy Trains se podívá na VR-ko a troufneme si tvrdit, že jde spíš o oddechovku. Vrátíte se totiž do dětství a vytvoříte si vlastní železnici, nebo dokonce svůj vysněný malý svět. V katalogu toho najdete opravdu spoustu, takže se nebojte popustit uzdu fantazii. Co postavíte jako první? I další lednový titul si užijete pomocí headsetu PlayStation VR 2. Ve hře Bullet Storm VR se ocitnete v roli Graysona Hunta, velitele jednotky Dead Echo, který se ve virtuální realitě probojovává opuštěným letoviskem Stygia. Vydejte se na cestu, na níž se Grayson a jeho posádka snaží přežít a pomstit se skorumpovanému generálovi. Nevynechejte ani remaster hry The Last of Us Part 2. Prožijte znovu, anebo si vlastně klidně poprvé zahrajte příběh Ellie a Abby, tentokrát nativně na PlayStation 5 s grafickými vylepšeními, novými herními režimy, jako třeba roguelike survival mod Není návratu, no a také s plnou podporou bezdrátového ovladače DualSense. No a jako poslední doporučujeme nejnovější díl z legendární série bojových her Tekken 8, kde pocítíš sílu každého úderu. Nový Tekken těží z výkonu a realističnosti Unreal Engine 5, takže se můžete těšit na převratné nové funkce, úžasné detailní modely postav i dramatická prostředí. Pokud po bojovkách dlouho pokukujete, teď je ta šance se do nich konečně vrhnout. Čím odstartujete nový rok vy? Dejte nám vědět do komentářů a uvidíme se příště. Čau. PlayStation.